Podívej se na mě. To nezajímá, byla jsem tady za tebou. Mluvila jsem s tebou i v klidu. Jak když tiskne. Nikdo ti tady nelže. Ty od začátku jsem říkala, že jsem teplej. Jo, dobrý sugeroval. Prosím tě, já jsem si s tebe dělala srandu, že posloucháš Justina Biebera. Ale byli tady u toho všichni do prdele. Tak neutíkej, tak pojď teda, když to chceš řešit, tak to pojď řešit. Já na tohle to nemám. 17-letý frace, který na mě nebudou řvát nějaký p***ny. Proč mi teda nic neřekneš? Proč jsem říkal, bojfu říkat? Ne, to jsem ti neřekla, jsem ti řekl tady to, tamhle to. Teď ti neříkám nic. Lidi, nehádejte, že tady spí tam malej. Jestli chcete to řešit, běžte to řešit do pokoje. Do pokoje, nemám. Tady spí malej.